Čau lidi, vítám vás u mého třetího videa ze hry Farming Simulator hospodaření strička Pepy. Já jsem si za kamerou z offlineu, tak pro zábavu jsem si tady nafarmil nějaké peníze, 53 tisíc, ale v dnešním dílu budeme dělat mise, protože potřebujeme peníze na kombajn, aby jsme mohli sklízet. Já jsem si tady mezi tím v druhém díle jsme dělali ten chleba. Takže já tady mám další chleba na semi peče. Takže já si potom zahrou dovezu sem všecko z toho mlýna, tu mouku. A musíme nafarmit nějaké peníze. Tak. Dáme si tady mise. Máme tady hnojení, sklizeň, 26, a tady máme 26, tady, ale to je jakasi červená plodina, mrkev, ale, to je zajímavé. Tak, co pak tady máme? Máme tady nějakou tu sklizeň 22. 22. Já bych tam dal nejdřív to asi to hnojení, protože to bude lepší. Tady máme za 4000 a 5. No, tak si vypůjčíme položky a jdeme hnojit pole 8. Nemáme pole 8, to je někde. To je tady, hned vedle mě. Tak, tady si dáme traktorek, ještě si koupíme ten, tu paletu na hnojivo asi. Asi hnojivo, kudy máme. A já koupím ještě jednu, protože já jsem si nafarmil a hotovo. Radši pro jistotu, protože nikdy nevíte, co se stane. A píme rozprašovač. Zapiň tu dostatečný návrž. Tak, máme to plné. Super, jdeme na to pole. A já nevím, jak se to, ale máme tady 2800 hnojiva tekutého. Tak, třeba ten traktor jede. To je palení traktor. Ale musím se nějak dostat na to pole 8. Pole je tady vlastně. To pole není moc daleko, takže trve. O! Si to i rozložím. Tu hnojíčku. Takhle nevím, jak se používá ta nádrž. Ajajaj, tak to ne. Tak, teďka pěkně si to tady podstříkáme, to pole. To já zkusím podstříkat celé to pole, ale uvidíme. Já nevím, jak se to bere z té nádrže. Akorát nechápu, jak se to bere z té nádrže. Takže to já fakt nevím. Ale to jde tak pomalu, to hnojení, takže v pohodě. Dneska uděláme tak jenom dvě mise, toto bude takové kratší video. Nějaké dvě mise uděláme, aby jsme si vydělali peníze. Já si potom ty peníze vydělám za kamerou, ale pokud se mi bude chtít. A když tak bychom si dělali třeba půjčku na půjčení kombajnu, uvidíme.
Protože i ta půjčka nás zachrání. Ale jsem si jistý. Takže uvidíme. Je slyšíte traktor, co? Takže slyšíte. Já si tady vypnu všechny ty pičoviny, co tu mám. Jaké máme procent? 27% zatím. Jako to pole je velké na to hnojení, ale zde tady jsou moc velké pole. Kdyby chtěla nějakou misu velkou, třeba bychom si mohli dát sklízeň pole. No, abyste viděli, jaké mise. Prostě, jaké mise z polí a tak. Tak, jdeme, jdeme, jdeme. Akorát nevím, jestli mi vyjde hnojivo, a mám to na 89%, tak uvidíme. Možná, že to vyjde. Uvidíme, ještě bych tady udělal nějaké kolečko velké, ať to máš celé kompletní. Akorát nevím, kde jsem tady skončil. Jo, už to vidím. Tady. Cvak. Tady jsem skončil, vlastně tady jsem začínal, teďka jdem od znova. Tak jdem, vydrž prčka, vydrž. To je taková hláška ze filmu, myslím, že Ricky a Machři, jak to říkal ten Převrátil. Vydrž prčka, vydrž. A Vicky Čepkins, auto. Tak, jdeme na to, jdeme na to, tady to musím zase obrátit. Super. Super, tak obrátíme to sem. Uvidíme, kolik nám zbyde času. Pokud nám zbyde hodně času, tak bychom udělali 3 mise třeba. Uvidíme, kolik zbyde času. Já si myslím, že času bude dost. Tak jedem, jedem. Takový máme procent, 70, no tak to je pěkně to pole hnojení. To máme za chvíličku hotové to pole. Paráda. Pak bychom si dali další hnojení a tak. Aby jsme měli nějaké peníze na ten kombajn, protože já si chci koupit. Nevím, který kombajn chci koupit a já vám ukážu, který kombajn si chci koupit. Já vám to ukážu. Toto je taková stará mapa po Lipsi, takže toto mapa bude se starýma strojema se hrát. A já vám ukážu, jaký kombajn si koupíme potom. Ukážu vám to. Jako ten kombajn je realita. Padlo trošku z rybu, ale to půjde. Tak jdem tam, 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 tak, dole. No, máme 8 minut natočených. Tak, jedem. Kamaráde, jeď. A tady jsem vynechal. Ale to nevadí. Jsem tady vynechal. Já si, vlastně, až jsem mi zobral, že to je v pohodě to pole, tak to pole nemusíme dodělat celé, prostě. To se vám objeví na tom, že pole máte hotové, postříkané. Já nevím, za kolik je to peněz, ale uvidíme. Nevím, kolik ještě? A už to máme splněné. Super. Tak to vypneme. Vystoupíme. Pozbíráme odměnu. Za 6000 jsme to získali. Ale toto mi tu zavazí, ale nevadí. Jo, já vám chci ukázat, jaký kombajn si koupíme. Já vám ho ukážu. Jako je to realita. Tady máme Forschichta 512 nebo 516. A tady máme 514.
to je takový falšivý, že to je realita. Prostě. Asi si koupíme tu 514. A nebo si koupíme SK5 Nivu. To je taky realita. Ale řeknu vám, ten Porsche E514, to je realita prostě. To si koupíme. Kombajn. To bude kombajn, který budeme používat. Tak dáme si další misu. Máme tady další nojní, pole 35, kde to je? To by někdo dole zase, ne? 33, 30. Pole 35 nevidím. Tak to by nahoře. Tady, 35. Takový za tisícovku. A to mám peněz. Novení, taky. Jo, ve skrize po 32. Tady máme hnojení za 5 000. Pole 30. A to jsem sklizel 30. Jo, tak dáme si pole 30. Vypůjčíme si položky. Máte štěstí, že tady mám ty herbicidy, ale nevím, kolik tam je. A to pole jsem na tamto pole, co jsem dělal, tak to jsem nepotřeboval víc toho. Tam to asi moc nebude. Ten je jenom 2000. Ne, tam není 2000. To kolik tam bylo? Kolik je vlastně v té jedné nádrži 2000 litrů? Jo, já jsem ještě naplňoval ten. Vypijeme ještě jeden. Koupím si ještě jeden radši, protože já fakt nevím kolik. Fakt nevím, kolik na to pole budu potřebovat. Takže fakt nevím. A já myslím, že 3200 litrů musí stačit. A to bylo pole číslo 30, to je hned dole. Tak jdem. Teď děláme druhou misu. Máme tady další hnojení. Máme vypůjčený traktor. Stůl, protože já vlastně traktor mám, ale nemám tu na ten postřih. Prostě. To nemám. Takže musím si vypůjčit položky prostě. Aby jsme ty misi mohli udělat. Tak když tak bych zrychlil čas, ať se mi vyrobí ten chleba, co tam mám, a zkusíme prodat dvě přepravky, za kolik nám to hodí. Já už jsem si jednu přepravku tam připravil a udělal. Takže já jsem za kamerou hrál trošku, abych na těch misích si vydělal nějaké peníze. A já se slyším, že tam mám i ovocné stromy, takže i ovoce můžeme prodávat. Takže to je v pohodě. A uděláme si druhou misu. Uvidíme, kolik zbyde času. Když zbyde dost času, tak si uděláme ještě třetí misu. Buď hnojení nebo sklizeň. Ale asi uděláme asi ty hnojení, radši sklizeň, to by bylo moc dlouho, ta sklizeň. Tak, pole 30, kde máme pole 30? Ježiš, to je taková dálka. Pole 30. Pane, mě se škodíval. Asi jsem se, musím si vyputit, jo, jedu dobře. Jedu dobře. Tak jdem. Pole 30 máme tam, tak to můžeme rozložit. Rozložíme to, pojďme to rozložit, tu nádheru. No tak to je velká ta, to půjde dobře.
Složíme nádheru. A jedem. Jako jedu sice pomalu, ale to je velká lišta, takže to bude dobře. Jo, to je paráda toto. Krásně se mi to ubírá moc, ale už tam mám 25%, už tam máme. To bude rychlo. To je super. Pokud mi nedojde spíš ta náplň, to tekuté hnojivo. A já myslím, že nedojde, že to bude v pohodě. Tak, dobře, dobře. Před chvíli jsem dotočil hru Supermarket Simulator, protože třeba točil teďka druhý díl a Swapbacku teďka točím třetí díl. Když tak zítra bude ještě čtvrtý díl. Možná, uvidím. Jestli natočím čtvrtý díl zítra, uvidím. A jsem si jistý. No, 60%, paráda. To za chvíličku, 60% už tam máme. To je paráda prostě. To je super. To je super, hráte farming. Já vám říkám, že z farmingu mám hodně věcí, co chci natačet. Mám tam jednu mapu, Sovak Village, že to bude pro další mapa. Pak to mám ještě mapu, ještě chci natačet Farming Simulator Production, mám tam továrny nastažených, továren. Pak bych chtěl natačet koňskou farmu, slepičí farmu a mléčnou farmu. A i ovčí farmu, možná, uděláme. A i ovčí farmu možná, že uděláme, uvidíme. I prasečí farmu, třeba bude série z prasečí farmy. Tak z prasečí farmy bychom dali třeba 10 sérií jenom. A to by bylo vše. Jako já mám hodně nápadů, ale sice se mi do toho nechce, ale uvidíme. Zítra bych chtěl třeba s tím natočit My Summer Car, jestli mi to vyjde. Zítra. Že bychom zítra poskladali motor s My Summer Car. Ale uvidím, možná že to natočím až ve středu. Zítra chci právě že natočit znovu Elotrack, protože já jsem začal natočit Elotrack a nebyl jsem zaplý mikrofon. To byla chyba. Už to mám splněné. Už to mám splněné. Tak si to pozbíráme, super, my máme peněz, 57 tisíc už máme. Pardon, já jsem si klepl do mikrofonu. Tak, podíváme se na další místo, co tu máme, polo číslo 1. To je někde nahoře. To je takové malé pole. Já mám další hnojení, polo 29. Tady máme normální hnojení. Polo 28, a to jsem sklízal, tu. Co tu máme ještě? Hnojení 6000, polo 17.
Jo, 2.17. Jo, teda to jsem se moc, to se mi nechce. 2.17, tu máme sklizeň. Mojení polo číslo 10. Jo, 10, to je tady dole. No nic, já si myslím, že dvě mise nám stačí, jo. Já tady přetočím čas, ať se mi dodělá ten chleba. Přetočíme čas. Ať se mi tady dodělá ten chleba. Tady mám jakousi mouku, ale to znám. To asi není momentálně provést, protože to mám napíněné. A já si tady zrychlím čas. Protože já chci zkusit prodat ten chleba. Já si myslím, že dvě mise nám stačí, jo, zatím. Tak chci zjistit, jestli ty mise, co nejvíc vydělává, jestli ty mise, nebo prodej ten chleba. Když se tak podívu na ceny toho, ale nevím, kde to mám hledat. To jsou všechno ty pravší věci. A já chci pravší věci, já chci... To je co, to je ten chleba? Kop trovino. A co je ten chleba, počkaj. Jo, to je ten chleba. A kdyby tady jdou dobře. Za 5 000 chleba. Já si myslím, že za 5 000 chleba. Co je to srandu, ne? Za 5 000. A potřebuji ještě jednu přepravku. Ještě koupím si jednu přepravku, protože do tamte se to asi nevede. Akorát si prvně musím zajít. Si zajdeme tu přepravku. To máme v pohodě. Tady přeskočíme ploty. Zebereme si přepravičku a jdem. A čím to tam odvezu? Já nemám žádné auto, žádný traktor. Ojojoj, to jsem trošku nedopočítal. Že nemám žádný traktor, žádné auto na odvoz. Ale večku, tak to je tady hové. Už to máme? No, už to máme, tak zpomalíme čas. Otevíraj. Kasínko. Dávaj sem chleba. Máme sem chlebíčky. Do bedínky pěkně. Tak. Pěkně do bedínek si to dáme. Super. Parada. Tak. Super, máme to. A čím to tam mám odvést? Já nemám žádné auto. Asi se musím podívat, kolik stojí nějaké auto. Jaké levné auto by to chtělo? No to stojí 8 000. Ježíš, já potřebuji nějaké levné auto. Patriot. 8 000. Bože, to jsou všechno drahé auta. To je špatné. To je špatné. Počkej, já jsem tady měl ještě Aviu. Ale to stojí 21 000. Avia.
Co? Combine, kazíky nechcu, zily nechcu. Jaké levnout to chtělo? A počkej, tady mám ještě, toto. Ale to nám. To úplně 8000 auto se mi dala nechce. Víš co? Já tady vyložím tu štěpku. Co tu mám? Všechno to vyložím. Můžu odbost ten chleba, prostě. Já to všechno vyložím, pak si to schovám, všechno. Tak, všechno to vyložíme a naložíme ten chleba a jdem to prodat. Já si potom za kameru sem dovezu všechny ty suroviny, co mám všude pohádaný. Ještě tam mám vlastně tam na té druhé farmě, na té velké farmě, tam mám ještě dva pytle štěpky. Když se mi to tam nevyšlo, tak se mi to teleportovalo na velkou farmu. A jak se tam vyrábím tu mouku, tak tu mouku, všechno co si vyrobím, tak tu si všechno převedu sem. Do toho. Tak, naskočíme traktora. Tak a jedem. Nejedem, protože to není se zahřátý. Pojď, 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 pojď. Pojď traktorku. Už to jede. Paráda. Tady u toho traktora trvají starty. Tady u toho traktora jsou pomalejší starty. Právě. Pomalejší rozjezdy. Tady něco vyklopit. Dobré, se to nevyklopil, super. Tak, jedem, pomaličko ale jistě. Já jsem se jenom udělal screenshot. Tak mi musím nějaký screenshot udělat potom, ale nevím k čeho. Asi tady vyfotím ty tři přepravky prodej chleba. Kde jsou ty potraviny? Potraviny, kde jste? Kou potraviny tady? A ještě si udělal screenshot. Tady mám ty přepravky. 9. Já mám si ještě screenshot. Fotoaparát. Zběr. Screenshot uložit. Kurva to nechcu. Tak a jdem. Už se zase nastartuje. Jdem. Jako to ten traktor je pomalé starty na má. Nevím proč to tak pomalé starty, ale ještě jsou pomalé, no. To já nevyřeším. Jinak bych musel koupit nový traktor, ale to se mi nechce. Počkat. Ne. Tam něco najíždět. Tak. Teďka zjistíme za kolik. A? Ty já tam nevidím. Já tam nevidím. Počkejte. Já nevím, kolik jsem dostal. Já mám vozidla. Prodané vozy, nic. Já nevím, kdy jsem dostal. Prodává mě mléka. Přijím ze sklidně. Kolik? Pes. 2000. 2000 za chleba. Já jsem tam neviděl, protože tam mám ten, vole, počkej. Co jsem se podíval? Tak. Přijem oku. Šup. A
Asi 2400 jsem dostal za jednu tu. Šest tisíc to, jo, takže ten chleba, takže asi budem dělat chleba, protože ten za dvě plné přepravky jsem dostal kolem 3 000, nebo 4, a jedna nebyla plná, a dostal jsem 6 100, takže je to tak. Pokud se vám ten díl líbil, dejte like, odběr. Pokud tady bude takových 100 lajků, tak bude další díl ze hry Farming Simulator. Vždyť se zatím mějte, zatím čau.